Nejprve připojíme ampule k vakové lince. Hadice linky ponecháváme uzavřené zátkou, tak aby se do nich nedostával vzduch. Přívody ampulí nejprve zevakuujeme. Cyklus evakuace střídáme s cyklem zadusíkování. Evakuaci a zadusíkování ampulí opakujeme třikrát, tak aby bylo dosaženo dostatečné čistoty prostředí. Pro vlastní dávkování roztoku použijeme stříkačku s nasazenou kanylou. Tato stříkačka je opatřená v zadní části otvorem. Délku kanily zkrátíme podle délky nádoby, ze které budeme roztok brát. Stříkačku nasadíme na hadici s proudícím dusíkem a necháme ji několik minut proplachovat. Při proplachování stříkačky je potřeba píst vysunout zcela tak, aby byl uvolněn otvor stříkačky a dusík mohl volně stříkačkou proudit. Průtok dusíku ověříme ofukováním rtu. Propláchnutou stříkačku uzavřeme a odpojíme. Kapalinu odebíráme proti proudu dusíku, takže nejprve otevřeme ampuly. V první fázi vložíme kanilu pouze do horní části teflonového ventilu a vypudíme veškerý dusík ze stříkačky. Teprve poté kanilu vložíme pod hladinu kapaliny a natáhneme část předpokládaného odebíraného množství. Spolu s kapalinou se nám do stříkačky dostává i bublina dusíku, která byla obsažena v kanile. Té je potřeba se zbavit tak, aby se nevracela žádná kapalina do baňky. To provedeme tak, že kanilu nebo její obsah nasajeme do stříkačky a teprve poté bublinu vypudíme. Vypuzení plynu ze stříkačky provádíme ve svislé poloze. Snažíme se, abychom nevraceli žádnou část kapaliny. Poté dobereme žádané množství kapaliny. Před vyjmutím stříkačky natáhneme ochrannou bublinku dusíku. Zavřeme ampuly, ze které odebíráme kapalinu, a připojíme dusík k ampuli, do které budeme kapalinu dávkovat. Obdobně jako při odebírání i při nadávkování nejprve vypudíme bublinu dusíku v horní části ventilu a až poté přetlačíme kapalinu do ampule. Ampuly co nejrychleji uzavřeme a stříkačku zlikvidujeme do chemického odpadu. Brum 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 brum
Rum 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 rum